Tak třeba prezident, ministr, generál, dirigent, nebo ještě co já vím. Trochu mě ničí, že nejsem ničím. Já velký pán, barevnou gramatu na křivo slipovat, na pivo jo slíbit, to já znám. Neděli v televizi, jasně, že za provizi, rozebrat situaci, to já chlapi práši. Profesore, vy jste mi to zavařil. Jášku, není blbej, je trochu pohodlnej, že já se tenkrát aspoň málo nesnažil. Dejte mi moc a do ruky kníh, to byste viděli, a do práce i v sobotu a v neděli a velký dubovej stůl. Hrabal bych prachy, to žádný strachy. Já bych vám ještě ukázal, všechno bych povolil na chvíli a hnedle bych to zakázal a čekal, co bude dál. Neděli v televizi, jasně, že za provizi, rozebrat situaci, to já tak ty práše.